Knížka je dlouhá, kolon je tam spousta. Myslím si, že podcast je ideální forma na to, jak se dozvědět něco nového, když jedete z Brna do Prahy 3,5 hodiny, takže poslouchejte naše podcasty. Myslím si, že se dozvíte spoustu nových a zajímavých informací, co by se vám mohly hodit ve vašich firmách a ve vaší výrobě.